odměňování. A ono je dobrý, vlastně když to odměňování máte, ať už jako, když tak řeknu nahodilý, hele, teď jsem něco dodělal, tak si prostě půjdu, prostě udělám si kafe a prostě udělám si to jako hezký a dám si k tomu třeba, nevím, pralinku nebo co já vím, prostě co děláte. Tak prostě je taková malá odměna za malý úkoly a třeba velká odměna za to, když dokončíte projekt nebo velkou zakázku, tak opravdu prostě jít a dát si prostě dobrou, třeba i drahou večeři, jestli to máte rádi nebo něco jiného, já nevím, co máte rádi, co děláte. Tak jako vlastně odměňovat se jako systematicky za ty věci, když to tak řeknu, že prostě to je nějaká motivace, protože ono vás to žene dopředu, ale já si chci dát tu odměnu. Nebo si prostě třeba, jestli máte rádi nakupování věcí, tak prostě si jděte něco nakoupit, ale musíte striktně dodržet to, že se odměníte, až to bude dokončený. Nebo v nějakým milníku, nebo v něčem takovým. A nemusí to být odměňování tohoto typu. Odměnění může být právě i ta relaxace. Nebo že se pojedete vykoupat teď, když je léto, že se prostě odměníte tím, že až to budete mít hotový, tak prostě pojedete k tomu rybníku a tam se prostě vykoupáte. A to je nějaký druh odměny taky, nemusí to být materiální, že jo? Nebo já nevím, cokoliv jiného, ale ta odměna třeba. Pokud je to teda pro tebe odměna, pro mě no, to, jasně, jasně, to by to rozhodně odměna nebyla, jasně. To by bylo prostě. Ale myslím tím, že ten endorfin, víš, jako, že to jasný. Navážeš na ty pocity, které máš potom dokončeným cvičení, jo. Když se na to člověk cítí. Ale jako spousta lidí samozřejmě je ještě tak jako nastavená, že si odměnu nezaslouží a že to ještě není hotový celý, takže až to, a pak si stejně třeba neodmění nebo něco taky, ale ono opravdu, hele, udělejte si třeba budget. To je zase ten velký projekt, jo? Ty si prostě uděláš moc velký úkol, ty si dáš úkol napsat knížku, místo toho, aby ses dal úkol za den napiš 500 slov. Jasně, specifický cíl a tak dále. Podívejte se na epizodu, kde jsme řešili cíle, stanovování si cílů a dosahování, tak tam to je všechno popsané jako prakticky. Ale tady jde o to opravdu, udělejte si budget, anebo prostě nějakou časovou dotaci se prostě odměňovat. Protože to je tak krásný se za něco odměnit, prostě, jo. To vám prostě, tak, to se vám tak jako líbí a potom, a vy víte, že když pojete do dalšího projektu, do dalšího tudučka, do dalšího úkolu, do dalšího dne, že tam prostě na konci máte nějakou odměnu a ty odměny jsou hrozně, hrozně moc důležitý.